Nebo dobrý den, dámy a pánové, ahoj kamarádi a přátelé, vítáme vás z paluby našeho Volňáska. Ahoj, ahoj. Radované taky zamávě. Ahoj, ahoj. To je majitel našeho Volňáska, který s náma jezdí po celé republice, moc krát mu tímto děkujeme. A hlásíme se z naší cesty, která proběhne v tomto duchu. Marián vám to teďka nadiktuje. Začínáme zítra v 10 hodin v Mariánských Lázních na parkovišti u Kiku. Potom budeme 13.30 v Chebu, parkoviště Tesco. Potom budeme ve 3 hodiny v Sokolově, parkoviště Ural, kde je nějaké nové náměstí. A zakončíme to v Karlových Varech v 16.30. A ne, kecám. Parkoviště Globus ještě? To je u Globusu v 16.30 jsou Karlovy Vary, ale ještě jsem zapomněl v 18 hodin v Chorově, parkoviště u pošty Husova 1064. A v neděli budeme pokračovat? A v neděli budeme pokračovat v Plzeňském kraji, ano. V Plzeňském kraji, takže hned vám to přečtu. Takže začínáme v Plzni, 10 hodin, parkoviště Globus, potom přejedeme do Domažlic, sraz 13.00 Monsignora Staška, pak přejedeme do Klatov, kde budeme 15.00 u Radeb, Jiráskova ulice a skončíme, aby nekecal, ano, skončíme 18.00 v Rokycanech, parkoviště naproti Bíle. Takže budeme jezdit vlastně celý víkend až do večera. Na vás moc těšíme, dovíte se spoustu nových informací, třeba že texaský guvernér zakázal covid pasy a kdyby někdo to vyžadoval, tak půjde za to do vězení, což je jediná správná cesta, kterou my chceme razit i tady, jo, takže... Přesně tak, to je cesta volného bloku, to znamená zákaz covid pasu nesmí v Texasu vyžadovat nikdo, ani jedna státní instituce, ani žádná soukromá instituce, nikdo, je to prostě v Texasu trestné. Musíme jít přesně opačnou cestou, než jde Slovensko, které už oznámilo ústy, tuším, své hlavní hygieničky, že budou vydírat rodiče a zneužívat jejich děti a budou na ně tlačit, takže je nepustí do kroužku, nepustí je na sportovní aktivity, budou po nich vyžadovat roušky, pokud nebudou vakcinovány. Takže my, Volný blok, budeme přesně opačnou cestou. Budeme tou rozumnou cestou, která se osvědčila ve Švédsku a v Bělorusku. Za Volného bloku, v případě jeho vládní zodpovědnosti, nebudou žádné lockdowny, nebudou žádná plošná opatření. Tak přísaháme. Ano, a těšíme se na vás opravdu moc. Přesně zítra tak. Zítra v 10. Začínáme. Mějte se krásně. Hezký den a možná se ještě dneska uslyšíme. Určitě se ještě dneska uslyšíme, protože některé informace jsou tak zásadní, že s váma musíme předprobrat. Ano. My teďka zrovna zkoušíme novou technologii, takže doufám, že se všichni slyšíme a dobře vidíme, uvidíme, jdeme to zkontrolovat. Mějte se krásně. Ahoj, Radované. Ahoj, lidi, těším se na vás i Radovan, tamhle je Peťa za volantem, nevím, jestli ho vidíte. Ano, vidíte. Je to prostě skvělý tým a frčíme za vám. Ahoj, mějte se krásně.